Znáte ho z televize, věděli jste však, že celý život podniká? Umění prodeje nejde učit ani přednášet. To je umělecká disciplína. Jsi mě na daně, já měl fronty u dveří. Jan Kraus běžně do podcastu nechodí. Se mnou udělal výjimku a probrali jsme celý jeho životní příběh. Nabourali do oddělení VB, aby jim dali najevo, že my jako neustupujeme. Obžalovaný Kraus byl původce všeho, já měl o paragraf mý. Rozhovor najdete už teď na mém YouTube Vojta Žižka. To nažvanili, čověče.